Krásný dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu Na rande. Tentokrát je mým milým hostem Linda Štucbartová, členka výkonné rady Česko-izraelské smíšené komory, lektorka a koučka a naprosto úžasná žena, která přinesla do Česka a Slovenska koncept Empowerment Self-Defense. Co to znamená, Lindo? Tak, dobrý den a moc děkuji za pozvání. Jsem ráda, že tady můžu být. Koncept Empowerment Self-Defense je ve světě velmi rozšířený a já ho do češtiny překládám jako sebeobrana pro všechny, protože to slovo empowerment je z angličtiny velmi těžko přeložitelné. A posilující sebeobrana, povzbuzující sebeobrana, to jako úplně nedává smysl. Ale sebeobrana pro všechny, tím chci říct, že každý se může bránit a každý na to půjde jinak. V angličtině se to hezky říká, že to je for everybody and everybody, pro každého a pro každé tělo. A to je vlastně mým cílem. Zažíváme neuvěřitelnou pandemii násilí a agresivity. A existuje lék a ten lék v podobě prevence je právě vzdělávání. Já děkuji, že to říkáš. Já osobně vnímám i nárůst násilí a násilné trestné činnosti i v oblasti randění a seznamování, kde vlastně celosvětově bohužel spolu s nárůstem počtu uživatelů a uživatelek různých seznamovacích aplikací stejně tak narůstá počet násilné trestné činnosti na rande naslepo právě přes tyhle online aplikace a online seznamky. Dokáže slabší dívka, případně třeba na takovém rande, se ubránit silnějšímu muži? Dokáže, ale půjde na to jinak. Co je strašně důležité, je neplést si sebeobranu s bojovým uměním nebo s bojovými sporty. My totiž, když si řekneme sebeobrana, tak velmi často máme pocit, že tam bude ten knockout, nějaké to vítězství, kdy dotyčná toho velkého muže skolí, Přehodí ho přes záda. Ano, děkuju. Zatančí tam rituální tanec. A ono v realitě to bude vypadat trochu jinak. Pravděpodobně se mu vysmykne. Ideálně se do té situace vůbec nedostane, protože použije intuici, protože si řekne o pomoc, něco se jí nebude zdát, půjde s kamarádkou, nebude sama. Ti agresoři si vybírají snadné cíle. Já neříkám záměrně oběti, protože ne každý cíl se tou obětí stane. Takže určitě se slabší může ubránit. Já jsem tento koncept pilotovala na věkové skupině 8 až 88 let. A hodně jsem se zaměřila právě na lidi, kteří jsou ohroženi takzvaným předsudečným násilím. Kromě žen jsou to minority, jsou to také lidé s tělesným postižením, lidé s mentálním postižením, seniori, ženy s rakovinou, náboženské skupiny. A funguje to. Jenom je důležité si říct, že my slabší na to musíme jít jinak. A co to jinak tedy Lindě znamená? Jaká jsou ty základní pravidla toho konceptu té sebeobrany pro všechny? Tak pojďme společně projít těch 5 principů. Děkuji, že se ptáš. Mysli, zakřič, utíkej, bojuj, sdílej. Mysli. Vše začíná u prevence. U toho, že víme, kde nebezpečí hrozí a kde také nehrozí. Ty už jsi zmínila nějaké statistiky. Ono velmi často očekáváme toho úchyláka z křoví. Ve více než 80% případů je to někdo, kdo nás zná a koho známe my. To znamená, to, co ty si říkala, ty násilnosti v souvislosti s randěním, ono je to cílené. Tam se to nestane tak, jako že on by šel na rande s dobrým úmyslem a najednou vlastně už se nemohl ovládnout. Je to jinak. Budeme si říkat něco o tom, jak posílit intuici. My ženy totiž intuici máme, ale ne vždy ji využíváme. Když se za sebe postavíme, tak jsme nálepkované jako hysterky. To je ještě možná ta lichotivější nálepka, jsou i mnohem horší. Takže vlastně umět využívat to, co nám přírodou bylo dáno.
Nepřipravovat se o smysly. Já vždycky, když vidím mladou dívku, která jde na ulici, po setmění, má sluchátka, kouká do mobilu, možná má třeba kapucu, tak si říkám, to je asi snadný cíl. Takže nebuďme tím snadným cílem. On nemusí jít o mladé dívky, může jít o mladé lidi celkově. No a v Praze velmi často nepotřebujeme nějakého predátora, ale stačí tramvaj. Je to přesně jak říkáš a velmi podobně vlastně já se i v konceptu bezpečného seznamování právě zaměřuju nejvíc na tu otázku té prevence toho, jak to vůbec rozpoznat, abych se do té situace vůbec nedostala. Ono mysli platí v té oblasti seznamování stejně jako té bezpečnosti prostě všude. A je strašně důležité mít na paměti, že ta intuice nám velmi často něco říká. A my už tak jako trochu tušíme, že tam je něco divného, když ten třeba chlap si s námi nechce zavolat přes video nebo trvá na nějakém obskurním místě toho rande a v takovou chvíli prostě v rámci i toho mysli by tam člověk neměl jít. Ale co tedy, když mysli, intuice, Otlačíme. Přesně, otlačíme, jsme v té situaci. Ono jsme k tomu tak trochu vychovávané. V rámci sebeobrany současná výchova dívkám moc nesvědčí. Nebo i těm slabším, ať nemluvíme jenom o dívkách, protože i muži se mohou stát terčem agrese. Když se ozveme, už jsem to říkala, jsme nálepkovány za hysterky, takové ta přísloví dobré zboží se prodává samo, sedávej panenko v koutě, moudřejší ustoupí, rozděl se, nedělej za gorku a můžeme pokračovat. Tak toto odhoďme. Jde o nás a o naše bezpečí. Dobře, tak z nějakého důvodu jsme neposlechli intuici, máme hlas. Druhý princip, zakřič. Zakřič není jenom o tom křičení. Byť já si myslím, že hlas je jednou z nejsilnějších zbraní a u žen často podceňovanou. Křičení pomáhá zamrznutí, křičení svede pozornost okolí a zároveň křičení může ukázat agresorovi, že my opravdu nebudeme tou slabou obětí, že nebudeme tím snadným cílem. Máš svoji nějakou zkušenost? Zažila jsi ty nebo někdo z tvých klientů takovou vlastně situaci, že najednou ten křik vlastně zafungoval přesně tak, jak měl? Mám zkušenost, já to přiznám, bavím tím svoje klienty na svých workshopech, ne vždycky se i lektorka sebeobrany drží svých zásad, takže jednou takhle jsem šla pozdě domů, samozřejmě jsem ještě chtěla něco odepsat na tom mobilu, abych domů už přišla s čistou hlavou. Ano, bylo po setmění, ta ulice, kudy já chodím, z jedné strany je hřbitov, z druhé strany jenom zaparkovaná auta, no a najednou byl někdo opravdu hodně těsně za mnou. Takže už jsem se stačila jenom otočit, to je to, co vždycky radím, nebuďte překvapené, nenechte nikoho zaútočit ze zadu a začala jsem křičet. Dotyčný začal také křičet. Z toho jsem poznala, že to není agresor. A on mi říkal, vy jste mě vylekala. A já jsem říkala, vy jste mě taky vylekal, najednou jste byl hodně blízko. A on říkal, víte, já jsem vás jenom chtěla rychle předejít, abyste se nebála. Já jsem říkala, to je výborný, připravil jste mi takových poměrně náročných pár sekund. A je o tom důležité mluvit, jak se ženy cítí, jak se muži cítí, co muži mohou udělat pro to, abychom my se cítili bezpečněji. Takže když třeba učím na středních školách nebo pracuji s muži, tak vždycky říkám, já vím, že to myslíte dobře, že vy zrychlíte, chcete tu ženu předejít, ale zkuste se vžít do její kůže, co ona zažívá, tak raději přejděte chodník a jděte po druhé straně, nebo jděte jinudy. Já myslím, že právě ta myšlenka toho sdílet a vlastně dávat tu zpětnou vazbu, jak my ženy se cítíme mužům, velmi dobře funguje. Já mám takovou podobnou zkušenost, já jsem vlastně jakoby sdílela právě z oblasti bezpečného seznamování, jak my ženy se můžeme cítit na rande, když chlap se nějak chová.
a dávala jsem si to vlastně jako post na LinkedIn a reagovalo mi na to paradoxně strašně množství mužů, kteří říkali, že to mě ale vlastně vůbec nikdy nenapadlo, že žena může třeba moje pozvání prostě na takové netradiční místo vnímat potenciálně rizikově, nebo že moje některé otázky už může vnímat nějakým způsobem. A já vám hrozně děkuju, že vlastně tu informaci mám a čeho se mám vyvarovat. Takže mně přijde skvěle, že je vlastně ta možnost edukovat takovýmto způsobem nejenom tedy nás ženy, nebo řekněme slabší obecně, ale právě i ty muži, se kterými si vlastně tu násilnou činnost spojujeme a ti muži, kterých se to netýká, se v tom mohou najít a mohou příště to udělat prostě správně. Krásně si mi nahrála, protože ten princip zakřič není jenom o křiku jako takovém, ale o sdělování svých pocitů, o vymezení si hranic, o tom zříkání, co mi je příjemné a co mi není nepříjemné. Máme 5 pravidel ne. Ne je celá věta. Na ne mám právo. Za ne se nemusím omlouvat. Ne nemusím vysvětlovat. A poslední, říkám ne, když myslím ne. Když nevím, tak řeknu nevím. Když potřebuju čas na rozmyšlenou, tak řeknu potřebuju čas na rozmyšlenou. Je nebezpečí, když to moje ne potom někdo prolomí, protože potom ho nebudou brát tolik vážně. To znamená, za svým ne si stojím. Máme i respektující ne, protože takové to ne může být někdy tvrdé, takže mám tě ráda, ale ne, tady už jsou moje hranice, do toho nepůjdu. No a samozřejmě agrese může být i na pracovišti, takže třeba vůči nadřízenému respektuji tě, ale toto prostě už ne. Ale není to pro nás vlastně to nejtěžší, naučit se říkat ne, i právě s ohledem na to, co jsi říkala správně na začátku, že vlastně my, zejména jako ženy, jsme vychovávány často právě v tom, že vlastně máme být ty milejší, že vlastně muži obecně mají rádi ženy, které jsou takové jakoby ochotnější a že se i možná i my sami chceme tak nějak zavděčit, že možná i my sami chceme, aby nás přece všichni měli rádi. Já to znám nakonec sama od sebe, že některá ta ne se říkají strašně těžko, protože vlastně nechcete být za tu špatnou, nechceme být za někoho, kdo není ochotný, nebo aby se to vnímalo, že jsme třeba líné, nebo ne milé, a že nejsme vlastně ty hodné holky. A že to je někde u nás hodně jako hluboko. A myslím si, že třeba u těch představitelů té starší generace, která opravdu v tomto modelu vyrostla, to musí být ještě složitější. Je to těžké? Já vždycky říkám, dejme si na misku váh pomyslně bezpečí a náš život. A to, jestli vlastně budeme ustupovat ostatním. A mně hodně pomáhá, že ne někomu jinému znamená ano Lindě. Takže vlastně tím já sebe dávám na to přednější místo. Na to první místo, kde bys měla být. Děkuju. Ty jsi, Lindi, říkala správně, že většinou v 80% toho násilníka známe. To znamená, a všichni i známe ty statistiky, že bohužel to je také problém velký domácího násilí, kdy tím násilníkem je tedy člověk, který je naším partnerem nebo naším rodinným příslušníkem. Jak poznat ve vztahu nějaké červené vlajky nebo řekněme nějaké situace, které by mě měly varovat, abych se do toho násilí vůbec nedostala? Jak poznat, že ten muž, se kterým jsem, nebo řekněme začínám vztah, nebo možná jsem i v nějaké fázi budování vztahu, má ten potenciál stát se tím násilníkem? Tak fajn, děkuju. Po principu mysli zakřič přichází na řadu třetí princip utíkej, který je o deeskalaci, ale i u končení vztahu, i vlastně o přerušení vztahu, o tom, abychom třeba získali prostor, náhled na to, co se děje. A nebo i třeba konzultaci s někým ze svých blízkých? Tak. Nebo s někým, kdo to vidí z nadhledu? Ale tam vlastně jakoby pozor, koho si vybereme. Ty červené vztahové vlajky určitě, když nás někdo chce izolovat od ostatních. Ono ze začátku to vypadá jako ta velká romantická láska. Buďme jenom spolu, teď si stačíme, teď je nám spolu tak dobře. Je to přirozené.
ale velmi často ti predátoři nás takhle začínají izolovat od toho okolí, kde bychom mohli hledat pomoc. Další kontrola, kde jsi byla, kam jdeš, s kým jdeš. Ono zase může to mít velmi jemné formy, jako já tě tam doprovodím, já na tebe počkám, já půjdu s tebou, což zase může vypadat jako úžasně. On se o mě tak bojí, on o mě pečuje. Ale pozor, aby vlastně nám to bylo příjemné. Schazování, házení viny, obviňování, ty za to můžeš. To je další červená vlajka. Vlastně je to vztah, kdy ten druhý, místo toho, aby nás pozvedal a abychom se společně cítili dobře, tak najednou ten druhý nám začíná předhazovat naše nedostatky. Říká, kdybys mě měla ráda, tak se polepšíš. Kdybys mě měla ráda, tak to pro mě uděláš. Začíná tam být i takové vydírání. Hodně doporučuji dávat pozor na to, jaký mají vztah k zvířatům. Protože vztah k slabším a zejména k zvířátkům také může odrážet, zda tam není nějaká patologická osobnost. Ono velmi často se začnou chlubit tím, jak v mládí někoho týrali myšky, kočky, nakopli psa a tak dále. A to je něco, na co bych si opět hodně dávala pozor. Je pravidlem, že před tím fyzickým projevem násilí přichází tohleto, řekněme, psychické týrání nebo snižování? Děkuji, že to zmiňuješ. Ono, to je velký problém toho domácího násilí, kdy málo kdy padne první facka hned na rande. To znamená, je tam nějaké to psychické násilí, je tam ekonomické násilí, je tam sociální násilí, sexuální násilí a potom vlastně nevyhnutelně to spěje k tomu fyzickému násilí. Ale to už je velmi často v momentě, kdy je tam spoustu hezkých chvil. Dost často jsou ve vztahu i děti. Ta velmi často žena nebo oběť v tomto případě už je na dně, už nemá dostatek sebevědomí, vlastně sama si nevěří. Takže tady jsme u toho sdílení velmi často, den potom se osmělí, jde s kamarádkou a řekne, no tak proč ho neopustíš? Ale v tu chvíli vlastně to je hrozně těžké. Tady bych všem potenciálním i současným obětem chtěla říct, že to trvá 5 až 7 pokusů, než se to skutečně podaří opustit toho agresora. Že je důležité, aby kontaktovali centra, která tady pro ženy jsou, kde s nimi připraví opravdu důkladný plán a provedou je tím procesem. A co bys doporučila někomu, nějaké dobré kamarádce nebo někomu v okolí, kdo se domnívá, že ta jejich kamarádka nebo kolegyně z práce nebo známá je právě terčem domácího násilí, ale vlastně nemá tu informaci od ní potvrzenou, jakým způsobem takový člověk má postupovat? Je to vůbec věc, kterou máme otvírat? Mám tady pár tipů. Naslouchat a neodsuzovat. Být tam pro toho člověka, aby vlastně nebyla ta úplná izolace. Aby vždycky byl pocit, že mám za kým jít. Nabídnout podporu a zdroje. Hodně často se osvědčuje, tak pojď, zavoláme na tu linku, pojď, zavoláme do té organizace, aby vlastně si ta dotyčná vyslechla, že ji nebudou posuzovat, že ji budou respektovat, že to není její vina. Ono, my to můžeme říkat, ale když to potom slyší od nějakých odborníků nebo takzvaně autority, tak to zase vnímá jinak. Být tam opravdu ten průvodce, to znamená mít připravené zdroje. Nastavit trochu zrcadlo, vlastně říkat, hele, toto se mi už nezdá OK, ale zase dát velký pozor, aby tam nedošlo k tomu odsuzování nebo k tomu negativnímu nálepkování. Vždycky říkáme, že za násilí může agresor. A pojďme se podívat na diskurs v české společnosti,
jak velmi špatně píšeme o obětech. Proč do toho vztahu šla, proč tam byla tak dlouho, nemohla si trošku za to sama, co měla na sobě, vždycky k tomu jsou dva a tak dále, spoustu balastu. Fuj. A jak já to znám samozřejmě z pohledu toho seznamování, že vlastně, no jo, tak co čekala, když šla na rande naslepo, když šla na rande přes seznamku, to už přece každý tuší, že už tam jsou prostě takovýhle podvodníci, úchylové a podobně. A to je asi to největší, podle mě, téma, které teďka leží na stole i v celé společnosti, tato témata otvírat. Otevřeně o tom hovořit, že se to děje, že to není chybou oběti, že jsme tady o to, abychom té oběti pomohli, ale nebáli se ty věci pojmenovávat. Lidi, na závěr, moje téma seznamování, jak zajistit to bezpečí na prvním rande a teďka samozřejmě přesně řekla si, na co si dát pozor, na jaké ty signály, takže určitě hlídat dámy a samozřejmě i pánové, jaký je tedy vztah ke zvířatům, možná jak se chová k personálu, třeba v restauraci, jestli chce, abychom třeba příští aktivitu strávili nějak jako aktivně, nebo naopak preferuje ten usedlý domácí styl, přece nikoho nepotřebujeme, budeme jenom sami dva. Co dál? Tak pár tipů, určitě veřejné místo. To znamená, ne každý může být příznivcem kavárny, tak alespoň nějaký, dejme tomu, park, ale frekventovanější, kde jsou maminky s kočárkami, kde jsou sportovci a tak dále. Denní světlo, samozřejmě, takže za dne. Dá to o tom někomu vědět, kamarádce, ideálně sdílet polohu svého telefonu nebo chytrých hodinek. Tady vlastně přichází na pomoc technologie. Domluvit se s kamarádkou, dokdy se ozvu, a já vždycky doporučuji, mějte i nějaké tajné heslo. No, to znamená, představme si ten nejhorší scénář, že se někdo zmocní mobilu a jsi OK, ano jsem. Píše to kamarádka, píše to někdo jiný, je kamarádka tak zaláskovaná, že vlastně nemá čas napsat víc než 2 slova, anebo už se tam něco děje. Takže dejme tomu, ano, jsem Island. A najednou na druhé straně víme, že je opravdu bezpečí. Tak, mít připravený plán, když to nepůjde podle našich představ. To znamená přesně do 30 minut někdo volá, někdo mě tam přijde vyzvednout. Já vím, že hodně se snažíš dělat osvětu ohledně informovanosti obsluhy. Víme, že ve světě už existuje dobrá praxe, kdy dáma si objedná nějaký typ drinku a ten drink je přímo kódové slovo pro to, co se jí aktuálně děje. Takže toto je jedna rovina. Ta druhá rovina je vlastně znát i pár nějakých fyzických technik, které mě posílí. To je přesně ta fáze tady toho, když tady musíš zaútočit, jeden z těch tvých bodů, a kde se tedy lidé mohou tyhle ty základní techniky naučit. A není to přece jenom takové, že musím být ve skvělé kondici, že musím být velká sportačka nebo možná skoro bojovnice kickboxu, abych byla schopna ty techniky využít. Takže 4. fáze, bojuj. Až 4. nezačínáme s ní nikdy. A je to v momentě, kdy nám jde o bezpečí nebo o život. Já učím úder hrotem dlaně, zvládne každý, a po podcastu ho zvládneš i ty. A učím kopy. Je to něco, co vlastně opravdu v této kombinaci zvládne každý. Zase cílem není knockout. Ano, to je jeden z potenciálních cílů. Cílem není knockout protivníka. Cílem je vysmeknout se, dostat se pryč, utéct, mít čas zavolat pomoc, zburcovat okolí, prostě být v bezpečí. To znamená, kondice nehraje roli. Je to o tom, že když jsme bez stresu a je na nás zaútočeno, tak se dostáváme v mozku na úroveň 2 až 3letého dítěte. Takže někdy takové ty složité choreografie nacvičené z bojových sportů, z bojových umění jsou téměř kontraproduktivní, protože my si na ně nevzpomeneme.
si nevzpomenu, že nejdřív musím pokrčit ruku, zalomit loket, nastavit se do této pozice. Ono v reálu to ani není možné. Takže vlastně vyučuju takové techniky, které třeba vychází z boků, protože ženy mají spíše silnější tu dolní polovinu těla, ne tu horní, a kde potom bude ten moment překvapení. To znamená, cílíme na obličej, cílíme na ohryzek, cílíme na rozkrok, ale ne jako první cíl, protože to většinou muži čekají. Další skvělé cílem za mě kolena, holeně, nárty. Pokud máme podpatky, tak využít podpatek jako zbraň. Prostě začít si to přerámovávat. O čem ten boj je? A kdy mají lidé možnost se tedy takovéto techniky s tebou naučit? Kde Tak. je možné se někam přihlásit na nějaký kurz? Já s dcerou pořádám kurzy firemní, kdy chodíme do firem, protože pro firmy se toto téma bezpečí stává velmi důležité. Působíme také na školách, děláme kurzy 1 na 1, 1 na 2, to znamená třeba máma, dcera, nebo ať přijdou 2 kamarádky společně, 2 dospívající dcery. My se těm lidem chceme věnovat opravdu spíše individuálně, protože jsem říkala, každý se může naučit bránit, ale každý na to půjde jinak. To znamená, ti sportovně vybavení, ty nemají problém, ty chodí na Krav Magu a bojové sporty. Pro ty tady my nejsme. My tady jsme pro ty, co by před tělocvičnou měli ostych, nebo já po dvojnásobném covidu jsem opravdu dlouho nemohla trénovat s běžnou populací, takže pro ty tady chceme být. No a dostáváme se zpátky do školního roku, takže doufám, že vypíšeme i veřejné kurzy. Byť z mojí zkušenosti s nimi nemám úplně dobrou zkušenost, protože velmi často ženy deprioritizují svoje bezpečí. Takže se přihlásí a 2 hodiny před začátkem kurzu vlastně mám jenom odhlášky. Jistě klasika, najednou, že jo, děti mají kroužky, nestíhám, najednou můj původně naplánovaný volný čas pro mě se teďka musí posunout, protože jsou nějaké jiné důležitější priority. A jenom ještě na závěr, ty jsi říkala, že pracuješ i s lidmi v důchodovém věku nebo dokonce s handicapem, což jsou samozřejmě lidé, kterým i my se věnujeme v oblasti seznamování mimo jiné. Tak jak vlastně dokáže se člověk třeba slepý nebo člověk na vozíku, když se dostane do takovéhle složité situace, ubránit? Děkuji za tu otázku. Mám nevidomého kamaráda, kterého jsem naučila přerazit tu taekwondo desku, který si přerámoval, že jeho bílá hůl není slabost, ale zbraň, která mu může pomoct. Že pro ně je důležitý v tom momentě, kdy se cítí v nebezpečí, nezamrznout, což je mimochodem jedna z přirozených reakcí na stres, začít křičet a mávat holí kolem sebe. To stačí. Že to nikdo nemůže přiblížit. Přesně. A najednou budím pozornost, to znamená, že vlastně někdo dříve nebo později mi z toho okolí přijde pomoct. Vozíčkáři, ano, budou si muset dávat daleko větší pozor, co se děje kolem nich. Zase, když mi někdo chce ublížit, také mě musí přijít blízko. Elektrickým vozíkem najet na holeň. To fakt jako bolí. Jo, a to jsou ty momenty, kdy vlastně já svoji slabost přetransformuju a hledám, kde by to mohla být síla. Mimochodem v zahraničí je škola, která učí lidi na vozíčku bojové sporty a bojové umění. Takže opravdu, jak jsem říkala, sebeobrana pro každého je fakt pro každého, ale každý na to půjde jinak. Někdo má silnější horní polovinu těla, někdo má slabší nohy, zobák do oka, takhle 3 prsty vůči dlani, pojďme si to zkusit, to fakt jako bolí. A hlavně zpátky, ten potenciální agresor nečeká, že my se budeme bránit. A skončíme jednou pozitivní statistikou na závěr, když jsme u toho sdílení, které je hrozně důležité jako 5. bod. Když se rozhodneme, že se za sebe postavíme, máme více než 80% šanci, že uspějeme. Takže určitě to stojí za to.
Já strašně moc děkuji za velmi zajímavé povídání a doufám, že i posluchači si z toho odnesli spoustu informací a že se minimálně podívají na to, jak se správně bránit v té situaci nebezpečí. Moc děkuji, že si přijala moje pozvání. Já děkuji za pozvání, děkuji za to, že se tomuto tématu věnuješ a že jsme vlastně z tohoto těžkého tématu násilí udělali téma prevence, kde je ta naděje a posun společnosti kupředu. Díky za to. Krásný den. Nashledanou. No já jsem si chvilku myslela, že mluvíte o mém předešlém manželství, protože Já tam jsem taky. přesně byla já. Holky. Takže tyhle historky mám ráda. Jako úplně prostě fakticky jedno od druhým. Jak říkala, jak to šlo tak jako nenápadně všechno, že jo. A to je to A ty 5 až nebezpečí. 7 vracení. Jo, to bylo A na přesně 7krát jste ho opouštěla? No, protože vlastně jako tam není plán, ono to strašně dlouho Přesně dlouho tak. trvá. Každý mi říká, no tak proč já Přesně, hele, to a není proto tak jsem potom, jednoduchý. přesně, proto jsem potom mluvila Ne, o té protože to najde každý. to je debilní hrozně dobře. reakci. Takže jako